Tachov dopoledne 14. prosince roku 2008. V prostoru bývalé Říšské brány je vše připraveno k odhalení milníku času věnovaného českému králi Janu Lucemburskému. Na tuto akci přijali pozvání představitelé lucemburské ambasády velvyslanec Jean Fals a ataše Armand Muno. Odhalení se dále zúčastnili senátor magistr Miroslav Nenutil, krajští radní Václav Koubík a Jiří Struček. Za německý spolek Via Carolina jeho předseda Alfred Wolf a Rainer Christoph. Dobrý den, dámy, pánové, vaše excelence, pane starosto. Jsem rád, že vás zde mohu přivítat jménem našeho spolku, který je viníkem této akce, teda Tachovia, partnerského spolku Via Carolina a partnerské školy soukromé střední umělecko-průmyslové, která je autorem těchto milníků. Proč vůbec mluvíme o milnících? Jsou to milníky času, jsou věnované jednotlivým osobnostem, kteří chodili právě po cestě, na které stojíte. Je to původní středověká cesta, která vycházela z Prahy až do Norimberka a dále do celé západní Evropy. Já bych požádal pana akademického malíře Šindáře, který je právě autorem výtvarných návrhů a potom samotných milníků, jestli by nám k tomu jenom lehce něco řekl. To co? Udělala teda Tachovia, pan Soukup a jeho spolupracovníci a přátelé. Je velká věc, i když ve formě malá zatím. Ukázat lidem, že můžou spolupracovat nejenom v ekonomice, nejenom v obchodování, ale především na bázi kulturní. Protože věřme a víme to, že kultura mluví jazykem mezinárodním, nadnárodním, nad ekonomickým. A doufám, že ta cesta, která vedla přes Tachov do světa, nebude jenom tou historickou cestou, ale že vlastně uděláme novou cestu, takovou tu, která nejde po vrškách, ale po lidech. Děkuju vám. Dámy a pánové, teď se ujal slova starosta města magistr Ladislav Macák. Že přijel pan velvyslanec, protože je to symbolické, že za Lucemburku Tachov byl jako největším rozkvětu. A teď mi nezbývá nic, než poděkovat vlastně všem, kteří se zasloužili o tyto milníky, ať je to Dolní Trnové, nebo tento u nás Tachově, nebo Bernau a další, především panu Jim Soukupovi, protože vždycky někdo se musí najít, kdo s tím začne. Kdo je takový ten dobrý blázen, který něco vymyslí. V začátku se diví každý, proč to dělá, pak když je to hotový, tak jsme rádi, že to je. Takže díky všem a hlavně věřím, že svatý milník tady vydrží nám ho vandalové nezničí. Takže jinak příjemný den vám přeji. Excelence Jean Fals, velvyslanec lucemburského velkovévodství, právě odhalil milník času věnovaný českému králi Janu Lucemburskému. Pane starosto, pane senátore, mesdames, messieurs, dámy a pánové, je voudrais tout d'abord exprimer tout le plaisir et la fierté que j'éprouve d'être ici aujourd'hui. Chtěl bych vyjádřit mou radost nad tím, že se zde můžu dneska s vámi setkat. Pour participer à l'inauguration de ce monument. Abych se mohl účastnit právě odhalení tohoto monumentu. Dédié à notre héros commun. Věnovaný právě našemu společnému hrdinovi. Que nous au Luxembourg appelons Jean l'Aveugle. Který u nás v Lucembursku pojmenujeme Jan Slepý et que vous appelez Jan Lucemburský. A který vy nazýváte, který ho jmenujete Janem Lucemburským. Jan Lucemburský měl už v minulosti tu příležitost právě se podílet na rozvoji Tachova.
et je souhaite qu'il le soit une deuxième fois et qu'il vous amène beaucoup de touristes ici. Rád bych, aby vám přinesl i po druhé něco a aby se do Tachova přijížděli více turisté. Voilà, je vous remercie. Děkuji vám všem. Že nebylo na Zlaté cestě vždy klidno, to předvedla skupina Zlatý grál. Oficiální část programu na odhalení milníku skončila. Nyní je trochu času na rozhovor s hosty. Rovněž nezbytné foto účinkujících do svých kronik. Poslední rozhovor tvůrců milníků s lucemburským velvyslancem. Thank you.